Alexandra Hanáčková a Klan, taktéž jedna chyba, tedy 4 trestné body, dosažený čas 74-92. Vladislava Chutka, taktika, tedy domácí dvojice na startu, dvojice v barvách ESC Olomouc. Připraví se Limit, Corvetta, Bonaparte a Dolce Vita B. Vladislava Chutka, sedle taktiky H, jedna chyba na parkouru, 4 trestné body, 63-39 je dosažený čas. 14. startovní pořadí, Barbora Peťková, Limit, tedy slovenská dvojice na startu této soutěže. Dále potom Corvetta, Bonaparte, Dolce Vita a Kasper. Viděli jsme pátou bezchybnou jízdu nedělního S-parkouru Barbora Peťková a Limit, tedy 0 trestný bodů, čas 71-47.
Ještě jednou slovenská dvojice na startu, 15. pořadí, Michal Žák, Korveta. Připraví se Bonaparte, Dolce Vita, Kasper a Ramon Šargun. Michal Žák a Korveta na překážkách, to bylo 12 trestných bodů za čas 104-49, dalších 6, tedy celkový výsledek 18 trestných bodů. Pokračujeme dál, Moravan Brno reprezentuje dvojice Ivo Přibyl a Bonaparte, dále potom Dolce Vita, Kasper, Ramon Šargun a Isar. Ivo Přibyl a Bonaparte, jedna chyba, 4 trestné body, čas těsně pod hranicí časového limitu, 79-20. Aneta Dobročániová, Dolce Vita B, jezdecký klub Dolní dvůr, Robel Lotka. Připraví se Kasper, Ramon Šargun, Isar a Antonio. Champion of the world.
just be politicians, be preachers. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers, preachers. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions. Aneta Dobročániová a Dolce Vita B na parkouru 12 trestních bodů. Olga Janásová, Kasper, stejně jako předchozí dvojice, také tato reprezentuje jezdecký klub Dolní dvůr Rovel Vodka. Připraví se Ramon Šargun, Isar, Antonio a Kométa. Janásová a Kasper jsou v cíli, výsledek 4 trestné body, čas 71-69. Hanácký jezdecký klub Litovel reprezentuje dvojice Jan Pavlíček a Ramon Šargun. Připraví se Isar, Antonio, Kométa a Kira. Další bezchybný výsledek. Postarala se o něj dvojice Jan Pavlíček a Ramon Šargun, tedy 0 trestných bodů, čas 69-44. 20. startující dvojice v této soutěži, dvojice Parvák Baníku Ostrava, Tereza Vysoudilová a Isar. Připraví se Antonio, Kométa a Kira Valerian. I'm
Jedna lehoučká chyba, ovšem i ta znamená 4 trestné body pro dvojici Tereza Vysoudilová a Isar, dosažený čas 68-62. Pavol Krišpínský, Antonio, slovenská dvojice, kterou právě v tuto chvíli bychom měli vidět na kolbišti. Připraví se Kométa, Akira, Valerian a Bente. Pavel Krišpínský a Antonio, taktéž jedna chyba na parkouru, taktéž 4 trestné body, dosažený čas 64-17. Další slovenská dvojice i hned následuje Daniel Sýkora, Kométa. Připraví se Akira, Valerian, Pente a Vanessa. Daniel Sýkora v sedle Kométy, dvě chyby 8, trestný bodů 64-44, dosažený čas.
barvách Hřebčina suchá nyní uvidíme Rudolfa Doležala a Akiru. Dále potom Valerian, Pente, Vanessa, Sheila. I'ma get it on time, believe it. Much too fly to try and keep it a secret. I heard your songs, and they decent. This is how you put it down. I know that I'm sweet. Who did them? People coming up to me now. Like you did. They friend put them on to us, hit us on his face. Hit him back, said thanks, not a song on the stage. I'm a grinder, don't let the game surprise you. The crisp kicks, the fresh fit, the sick lineup. Feeling like the rain, nothing I can't do. Even my boxes and my socks brand new. I'm so cool. Believe myself, this time it's gonna be mine. It's gonna be mine. I can achieve anything, anything. Rudolf Doležal, Akira, jedna chyba na parkouru, čtyři trestné body, čas 70,69. Opět na chvíli slovenské barvy, tentokrát dvojice Josef Mareček a Valerian.